Takže ahoj. Vítejte našeho prvního videjka na Robloxový bratři. Nebo Roblox bratři, nebo jak se jmenuje náš kanál. No. Ježiš, tak pojď, jdeme. Budeme hrát hru Don't Shatter, no. Poznáte, o čem to je, samozřejmě vám to vysvětlovat. Já mám modrou barvu oblečení a ty jsi červený, tak já budu červenou. Ok, tak stopni. Tak, ježišmarja. Jo. Myslíš si, že to dáme? Ne. Zatím sade. Já se snažím. Čekej, Pocha. teď. Jsi takhle staženej. Jsi tobě. Ježišmarja. A ty moje ruce vypadají mega divně. Douji. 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 Pomoc. Ještě. Já se jdu. Co mám s tebou dělat? Nakadu bez tebe. Jezdík. Mám se spadl. Nepadej. Tak, pojď. Dělej. Ty tahat nebudu. Jo, Čekej. proč ne? Čekej, ne, stůj. Tak, jdeme. Čekej. To signál. Čekej! Jdeme. Ty vole, to máme rozbili. Ale hodně ho rozbiješ. Jediný, co bude rozbitý, seš ty. Hej. Si dáš srandu. To nejde. To nejde. Počkej, pojď. Ne. Tady jdeme. Pojď, dělej. Jdu. Bogo. Jsme dali dobře. Tohle je checkpoint nebo co? Jasně, máme už to, checkpoint. Ty si jistý, že to je checkpoint? Duhu. Dobrý. Asi ne, tak snad ne. Jdeme, to s těma. Ne, s tím. Ne. Já nezastavuju, tak udělej. A proč mě zastavuješ, no? Dělej, jo, musím zastavit, jinak jsme spadli, dělej. Šíc. Víš, první být je těžší. A to jsme měli skočit na jedno, ale dali jsme to. No nevadí. Nezdržuj. Zdržuješ. Diváci se chtějí koukat, jak to děláme a ne čekat, než ty to doděláš. Ne, já to nezdržuju. Jdeme. A právě, že jo. Stando. Revive, že jo? Jo, dělej. Jak to, že já bych měl mít revive z tamto spinu a mně to nefunguje? Je to zabugovaný. Proč scan ten spin? Ty jsi Tak do scan. modrý. Ne, tak super, jak jí. Ne, já chci být modrý. Ty buď červený, protože si... Ne! Já nebudu červený. Pojď sem. Tak já budu s týpkem. Ty buď červený. Já budu s týpkem. Já chci jít modrý, mě zajímá, jaký to je. Mě zajímá, jaký je být modrý. Doslova seš na jiné straně. To je úplně zajímavý. Jo. Já se jsme... Doslova jsme na straně. Tak nic, jdeme zpátky. Jak jdem zpátky? Hej! Jo, počkej, máme vlastně asi tudy. No ano. Aha, jdeme, to stíháme, dělej. Dělej! Stando. Dělej! Ty fuku, ty jsi přitáhl.
diváci, jak se vám líbí zatím toto video. Že můj douče roztomilej. Nelíbí, protože asi nelíbí, protože tady někdo neumí chodit. A to je Standa. Jsem napsal do chatu. Běž si jak chceš, že toto je chyba. Stando? Ty nesnáší. Nesnáš prčí. Já to dělat znovu nebudu. Tak. Já to znovu dělat fakt nebudu, jo. Padli. Už ty nikdy nebudeš modrý. Hej! Nemůže mě vybrat checkpoint. Lidi, vidíte, jak je to strašně víc ceně, mě vybrat checkpoint. Hej. Jdeme. Jsi našel. Vidíte, ani neumí chodit, tady toto si ty. Stando, to si ty v realitě. Jsem slavnej. Já jsem slavnej. Ale postižený. No a co jsem slavnej, mám hodně peněz, takže to postižení můžu vyléčit. Jupi. Jo, stěžím to. Tak zaštěkej. To zaštěkej, když než on. Dělej, Ne, ne! Tě musím ještě přitahovat zpátky lidi. Nechaňte mě někdo. To kazí rozpět. Třeba byl kámošek, já si Standu. To je možná až moc zlý. Ují. Ty vážně natažený ty ruce. Natažený. Stando. Tě nesnáším. Jak je jedno a to se mě nesnáším. Vidíte lidi. On se hned naštvával, on neumí prohrávat. Jo, já neumím prohrávat. Já neumím prohrávat. OK, tak. Já beru aspoň nějakou srandu, on ne. Hej! Ty tvoje ruce. Hej, neď. Jsi nějaký slavej. Jsi nějaký slavej. Co? Jsi nějaký slavej, ty neutáhneš. Už vím, modrý, no. Už vím, modrý jsou silnější. Modří nejsou silnější. Stále, tak půjdeme přetahovanou. Ne. Přetahovanou. No. Hej, já jsem silnější. Jak to? Teď modrý jsou slabý. Slabý. Já se snažím a nejde to. Dělej. Ale co to předtím bylo s tím sklem? Jak se to, že se to nerozbilo? Stando, skákej! Stando, skákej! Skoč to! Já vím, že jsi sice slabý. Proč jsi slabý? Vidíte, být modrý se vyplatí. To je strašný. No. No, takže. Tak dělej. Takže lidi. To mám poslední 2 pokusy, pokud na tebe sekni se. Hej! Jdeme. Nedeme! Nebuď tady ten byl vždycky. Hej!
Já jsem ten hlavní v tomhle videu určitě. Dělej. Tečka, už ty auto musíme dát, nepokaž to. Já to nemám pokazit. Ne. Já to nemám pokazit, jo. Martin! Nevím, co mám dělat. Já nevím, jak to... Ty jsi to poseral, Stando. Co to bylo? Co to nejsi? Jsi to poseral. Mě už je to nervy. A koliká ty tady ještě posereš? Už to nevím. Já nemůžu. Fajn, když byl modrý, jak mu to šlo líp, tak mu nechám být modrý. Ale dej tam správný checkpoint, dělej, Douji. Douji, tady. Halo. Dobře. Potřebuješ brýle? Nepotřebuju. Dej tam správný checkpoint. Máš štěstí. Jakže mám štěstí? Co? Jinak by si měl doma návštěvu. Co? Návštěvu, která tě nemá ráda. A mám se pistoli. A vypadá jako já. A je to a jsem to já. Tak to by ten člověk, který vypadá jak ty, šel do vězení. Ne, já bych tam šel. Zase jste postaral, Stando. Jsi já. Nemůžeš vysvětlit, co je. Prostě tak tě... Víš to, že modráce jsou víc silnější. Já tě nevytáhnu, Stando. Já jsem slab, ty jsi moc těžkej. Ty hrozně žereš. Kamo, nebuď case O, nebo jak se čte, case O. Prostě seš case O. No prostě, hele, já vím, že máš na to KFC, ale víš, to KFC prodává ty zásoby nejenom tobě, takže nemusíš vyžrat jim celý zásoby. Hej. To jsi tak těžkej. Jsi tak těžkej. Čisté. Vidíte, jestli se ptáte, jestli se někdy stane, že v KFCčku už nemají zásoby, tak tam byl Standa. Dal bych poslední kolo, nebo hru. A jestli se nám to nepovede, tak lidi budou mít třeba 100 lajků, aby se dávaly další týmové hry, protože tohle mě fakt nebaví. 100 lajků. Že jo, Patrik? 100 lajků, ty jsi tady nějak zlej. Zlej, že 100 lajků, jsi to zlej. Přece 1 000 000 lajků. Milion jinak přestanu natáčet. Já vím, že to nikdy nedají, takže proto nechci hrát tuhle hru už. Nebo jinou hru. Já si Standu mám natáčet, když to nikdo nebude vidět, mě to je úplně jedno. Ne. Uj. A nemusíte dát na lajku. Tak ale kdyby se dělal, tak bych se nestěžoval. A teďka Stando. Takže Stando, řekni mi, že si dneska nevyje celý KFC. Že si dneska nevyje celý KFC. Prosím. Náhodou dneska jsem měl z konzervy psídlo. No, tak dělej. Jdeme. A tady zastav. Jdeme takhle blízko, zastavíme. Hnedka jak pojede auto uprostřed. Nechoď. Jdeme. Zastav. Nezastav! Pojď sem! Jdeme. No a jestli zásoby v Mekáči, tak tam byl zase Patrik, protože on extrémně miluje nuggetky a říká, že KFC je hnus a že Mekáč je mnohem lepší, že jo? Mekáč neříkám, že KFC je hnus, ale Mekáč je lepší, to jako souhlasím, ale doslova si dám dvakrát měsíčně Big Mac menu, co je na tom strašnýho? Já si dávám jednou za 6 měsíců, hej. Pojď,
Hej! Stando, jestli hapáš. Jestli spadneš. Jestli ty spadneš. Já tě neuzvednu, protože já tu tunu stripsu neuzvednu. Ne, Stando! Čekej, já už ti nevěřím, jdeme. Ne! Já ti nevěřím. Čekej, já se bojím, že... Já jdu na pravou, ty na levou. OK. Já vím, že je těžký skákat, když jsi vyjedl celý KFC, ale... Nemusíš furt hekat. Nekousej, čokole, hnusnej. A já nejsem čokol hnusný, já jsem krásný čokol. Krásný čokol. Náhodou bys viděl, kolik lidí nebo mě má zájem. Jo, tak okej, tak jak se dostat do tvých snů? Takže všichni dají 10 lajků. Ježišmarja. Ty furt s lajkama, ty. Ježišmarja. Dělej! Ty vládneš. Jsi nějaký silný, ne? Já jsem silnej. Já uzvednu celý KFCčko tím pádem. Jsi zase vyjedl celý mekáč. S nagetkama. Já nevědnu mekáč, ty nagetky moc nechutnou. Chutnají, ale nejím je tolik. Nejsem závislý. Hodně tučnej, víš o to? A ty ještě jíš celý Burger King, tak toho nech. Já v Burger Kingu nikdy nebyl skoro. A tam byli asi jednou v životě. Jednou v životě, jo. Chudák Burger King. Hej, tak jako já ani nevím pořádně, jak chutná ty burgery, ale vím, že mají dobré ceny. Dobrý ceny, mekáč, to jsou nejlevnější. Mekáč? No na Burger Kingu máš meníčko za 65 korun. Za 65, jo. Je věřím. Staň, ty jsi tak... Jo, to bylo... Hele, já už na to nemám nervy. Nazdar, užívejte si to. Snad jste si tohle video užili, já ne. Už to nebudeme hrát. Já to je no. strašně. Jestli dáte 100 lajků, já vás budu navždy nesnášet. Nedávejte lajky. Zákaz dávání lajků. Jasný, zákaz. A nazdar. Jo no.